Vítejte u třetího dílu Apexovin. Novinek a zajímavostí ze světa Apex Legends z poslední doby. Dnes si představíme letošní Fight or Fright event, povíme si něco o cross-progressingu, nebo se podíváme, co nového chystá mobilní verze. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Už je to oficiální. Od 4.10., tedy hned po skončení Beast of Prey, hru obohatí halloweenský event Fight or Fright. A nebude to jen tak obyčejný event. Každý týden přinese jiný limitovaný režim. Od 4. do 11. to bude klasický Shadow Royale, tedy týmy tvořené postavami a případnými stínovými protějšky s nekonečným oživováním na zbrusu novém nočním Olympu. Od 11. do 18. se vrátí stále čerstvý režim Gun Run, který hráče potrápí nevyžádanou změnou zbraně po každém úspěšném zabití. Nově přibude ke Skulltownu a východnímu fragmentu arena situovaná na Estates na nočním Olympu. Od 18. do 25. zažije reinkarnaci Control, který se bude odehrávat v lava sifonu, barometru a v nočních laboratořích na Olympu. Ten se dočká i menších úprav hlavně v systému bodování nebo možnosti v omezeném čase použít přenosný bod obnovení pro celý tým. A na závěr čeká opět Shadow Royale, který si ukousne poslední týden od 25.10. až do 1.11. Nebudou chybět ani placené kosmetické předměty, kde se objeví nejen některé staré a přebarvené skiny z minulých let, ale vrátí se i původní Voidwalker Wraith nebo Memoir Noir Pathfinder. Tvůrci nás možná vyslyšeli a letošní Halloween bude už od začátku měsíce pořádná jízda. Hráči, kteří přechází z konzolové verze na tu počítačovou či naopak, jsou nuceni po každé začít od znovu, protože postup hrou je pro každou verzi řešen zvlášť. Už jsou to 2 roky, co bylo oznámeno, že se již pilně pracuje na zavedení cross-progressingu, tedy možnost si herní postup přenášet napříč platformami. Samozřejmě nemluvíme teď o verzi pro Switch nebo mobilní telefony. Vývoj něčeho takového je údajně velice náročný a nebylo by výjimkou, kdyby se vydání zdrželo klidně o další rok. Ale s trochou štěstí se jej dočkáme mnohem dřív. Mobilní verze Apexu nepřestává překvapovat tím, jak je v lecčems oproti hlavní verzi napřed. Od 1. do 3.10. totiž bude možné si vyzkoušet v rámci eventu Legends Unleashed všechny dostupné legendy, a to i v případě, že je hráč nemá odemčené. Skvělá šance pro ty, kteří dosud váhali, do jaké postavy zainvestovat z Battle Passu na sbírané tikety. A na závěr jedna taková perlička. Když se ve Firing Range pokusíte o vybraný emote během držení nože limitovaného jen v době režimu Gun Run, přehraje se vám speciální animace zjevně odkazující na známého filmového piráta Jacka Sparrowa. Tentokrát to bylo opět kratší, ale věřme, že nový event přinese i třeba nové úniky, které opět přiblíží další sezónu. Nebudeme ale předbíhat. Dejte vědět v komentářích, jak se na nový event těšíte, či co byste ve hře uvítali raději. A pokud jste tu noví a líbí se vám má tvorba, neváhejte mi udělit odběr. Tak zase příště.